Je to je obří přestup, silnic, přechod. Jarenko, my zbojka je tady parádna teda. Bruče, neříkla jsi doprava? Když říkal jsem doprava. Tak proč jsou všichni nalevo? Protože jsou žaludí. Já nechci doprava, fuj. Prava je dobrá. Já nejsem žaludí, já jsem lončil za velitelom klanu. Jako mě to je, já jsem tady přemýšlel na tu štopkou, nebo co říkal tady bana, a pak jsem se koukl na mapu a všichni jsou nalevo. Šťopkou. Ne, lagy, prečo? Máš špatný komp a internet. Podá to setup. Windows Vista setup, nejlepší. Tyjo, Windows Vistu mám ještě doma schovanou. V krabici. Tyjo, to byl nejlepší, co mohli vymyslet. Na to měla jakákoliv hra, co jsem si kdy nainstaloval, tak na to měla v pohodě. Fajn, se to sekne. Pak jsem měl dva týdny, pak jsem měl týden, jsem měl Windows 7 a nemohl jsem na to nainstalovat ani GTA 4. No mě nejspíš kempí. Pořád to chtělo nějaké aktualizace. Kam to lítá? To všechny týmy, na který narazíme kempí. Protože jsou botí, pozor. No, já to jsem není si. Možný, oni mají 34 a všechny kempy. A svítím a co dělají, oni stojí a stří... OK. Aha. Krtek, na koho hodím nálety? Na tohohle hoď nálety. Ne, ale oni, že už mají po náletech. Jo, tak to jo. A lazeli na Brunču. Co, na mě? Jo. Do vody stříleli nálety. A jdemko je taky, koukám hrabe. Brůčová, nejsi ro... Ne, Aidam, normálně ho tady furt opouští skupinu. Ty vole, mě probíjí krtek s APčkama. A já jsem s krtkem nikdy neprobíjel. Co to je? Ještě on do toho lagí. Dáme zpět, radšej. Nechci zpět, já chci vyhrát. Vole, zbavenej krtek tupé, jdi do hajzlu. Kalem, vy tak nám jede Brůčová. To probíjí APčkama ta polská mrtka. Jo, dobrá. Do prdele. Kurvený Poláci, já je nesnáším, kurva. Krumbel, bacha. Ty Poláky. Co ta naše KV2 tady stojí? Je, já si ho zapálil. Nevím, je to nějaký potrat. Vole, kitvo. Skurvený Poláci. Já jsem si užil kávečko, ty si využij Krumbela. Krtek kempící, dvě MK penkící. Fuj, vole. Když tam s tou KV2 kempíš, proč si nás s ním do útoku? Dívej, čo jim na 34, najednou mi najde polský krtek, vole. Fuj, vole. Blacklist. Skurvený Poláci. Banány? Já bych dvakrát zapalil tu T34-85, proč nie? Jedna kademik. Hurá, konečně jsem si něco zahrál. Ale Lakatos, jakože fakt nějaký debilný bod v KV2R-ko, nás tu pomlouvá musí. A hlavně, že nemá mikrát a neumí ani jezdit. Bručo, by ho toho Lakatosa ani nám tam nepomohl, len tam kempil. Krásný hit, Bručo. Písku. Koboj, co ten taj? Kave dvojka na kamo, to trochu nefunguje, viď Brůčo? Jak nefunguje? Mně to funguje v pohodě. Ne, spíš ten, co je tam vzadu. Ne ty. Ten prostě stojí ve stromu a myslí si, že je neviditelný. Zevinou. Jakože fakt ten debil, ten Lakatos, proč on vyhoď ho tak?
20k. Kobojíček, jeď. A je to nějaký šulin, co nemá mikrák? To jsem dal na play, bude nás to pomlouvat a přitom to nevie hrať. Light nemá hapka. Tak ať to řekne, že nemá hapka. 70. Jo, miminko. Já nevím, jako tady to... Spíš miminka kempy. Sakra, KV2 je do útoku. Neviděl jsem žádnou OP KV2, co by kempilo. Žádnou. I se třema značkama. Fuj. A když, tak tam mám Bino, vole. Jak já jsem KV2 Arkota, to se dal na Black. Fuj. Brane, můžeš ještě frontovou liniu? Nebudu v tom dokončený, fojky. A už jsem hrajem tak for fun na vydělávání. Tak to máš dobré. Já musím bojovat ještě o to AIčko. To bude super tank. Tím to bude zábava. Lebo no tak Emil, no nevím. Adamkoj taky hrabe. What the fuck. A čo je za Adamkom? Nevím. V garáži, ve skupině Messengeru, to furt opouští. Nevím, maminka mu tam nadává, že si má upratovat. A jo, Atari, bručou ne. Ono je to z Atari, od toho, od hrdiny, co si to všim. Jako hrdina je v pohodě oproti tady těmto dvou botům, nemají mikrák a kempy. Jeden s Typem, jeden s KV2. A Type nemá to, kamo? Ale to je jedno, že Type nemá hapka, ale je to Light. Je to z Kormu, nech to být. Ty opil kousek od KV2 a nedokáže ho spotnout. Tak co má za šitskou posádku? No oni to měli udělali chytře, že ta KV2 tam čekala na mě a jak mě na ní kouknu, tak ten Kroml na mě vyjede. Takže takhle jako tradování hábek celkově. Tak to asi tak to bude remíza nejspíš. Ne, proč vlastně remíza? A já si tam 1000 damage, prečo? Ach jo. Protože máme dva kdyby, boty. Ale kdyby type, jel co s náma. Type, co nemá kdyby slot, s tou KV2 jel s náma, tak bychom to KV2, co je kreté na kempy. Ale normálně, proč ne? Kdyby jel s náma, tak bychom to tam dali úplně v pohodě. Když dali, teď KV2 nabíjí jak svině. To je bot, jdi se fakt zabít s tou KV2. Fakt, jdi to odstranit, vole. Já si jdu na ní stěžovat na VGčko, ať je zabanujou toho. Bude na YouTube, jednoduše. Skurvenej tupej bot a sranej, vole. Hlavně, že si kopí Erko, vole, a kempí s ním. To jsou přesně ty boti, vole. Skurvený, zasraný. Oba dva na Black prostě, seru na to. Skurvenej bot, vole, koupím si premium KV2 a budu kempit, vole. Přesně tohle dělají tyhle ty boti na publiku. Já ty hráče bych zabanoval už v tom, že kempí 2 minuty, vole, v keři s Heavinou. A mrkni se, ten Type 64 má na tom mark. To chcem vidět, pak toho vlaka to se staví. Já jdu do garáže a mrknu se na jeho staty. Je, nemám mark na KV2, vole, a budu s ní kempit, vole, myslím, že jsem TDčko, vole. Pičo, tohle je... To Škodovku s tím Typem spotne na tři políčka, spotne Škodovku. Proč ne, tohle je stokrát horší než Hrdina, tohle je takovej bot. Hrdina to aspoň ví, jak to hrát, tohle je tupej bot prostě. Tupej bot. Ne, ale chápeš to, Type 64 má spotnout Škodovku na 5 políček a on to spotl na 3. Těsně kdyby před ním. Ten skurvenej bot tady nekempil, tak už ta hra dávno skončila, vole. Já si budu jí stěžovat, vole, na podpoře. Banane, Adamko opustil plán. Já nevím, co je bylo Adamko, jaký je Black. Nevím, vole. Všichni jsou jeblí, vole, poslední dobou. The fuck?
A mrkni se, ten Lakatos, on zažil Waffentrag hrál v Estoad, no jasné, táta účet, to je fakt super. Víme, proč VGčko nevrátí do hry toho Waffentrag hrál v Estoad. Skupen i bot, vole. Co to prosím tě bylo tohleto? Ono to má 7k osob, jako ten Lakatos. Ten Lakatos má 7k osobko. A dám kodopíči, spodíš se už, kurva. Ty byl jeden. Už to tak sere, jak všichni opouštějí ten klan, prdele, to už je druhej. Plovej. Jsem se aspoň vystřel do ty škodovky. Co je to dneska za den, ty vole, prostě? Pondělí. Skurvený nějaký. Úplně skurvený, prostě Michael, Adamko, ATF, debile, halo. A on dělá úplně to samé jak Michael, prostě. Co jim je? A ne, sere. A stane se to v ten den, čo prídem do bana. 4U. Stane se to. No, co vy tady na těch šestkách? Chcete něco těžšího? Takže spíš nějaký železo, nebo něco nějakýho spotera? Já si spíš myslím, že nikdo už nedojde.